Já vás zdravím, přátelé, vítejte u dalšího dílu úžasného Honzova koutku zbraní, kde si dnes ukážeme tuto zajímavou mafiánskou zbraň. Samozřejmě jedná se o repliku Thompsona. No a její název je M1A1. Jedná se o vzduchovou zbraň, takže si ji dneska užijeme u nás. V září už začneme pořádně bombit a... Ještě než se začneme, chci vám poděkovat za vaše lajky, za to, že komentujete, za to, že jste příznivci tohoto pořadu. No a samozřejmě za to, že tu jste se mnou, no a že to sledujete celý ten pokrok těch zbraní, které tady máme a které ještě tady budeme mít. Tak pojďme na to. Vzduchový samopal Legends M1A1 Legendary přináší působivou repliku k legendárnímu mafiánského samopalu Thompson, a to s využitím ocelových kuliček a pohonu CO2. Jedná se o skvěle provedenou zbraň, která se vyznačuje vysokou kvalitou a pozorností k detailům. Celokovová konstrukce samopalu Legends zajišťuje autentický pocit při manipulaci s touto replikou. Plastová pažba a předpažby jsou provedeny s ohledem na imitaci dřeva a přidávají zbraní na vizuální atraktivitě. Je třeba zdůraznit výbornou kvalitu použitých polymerů, která je v dnešní době na vysoké úrovni. A to proto, že plast nahrazuje tradiční dřevo, je stabilnější a odolnější. Tato volba materiálu má výhody při zachování autentičnosti a snížení možných problémů spojených se dřevem, jako je citlivost na vlhkost a teplotní změny. Samopal Thompson je historickou ikonou, známou zejména z období prohibice a mafiánských válek. Tato replika věrně zachovává charakteristický vzhled a atmosféru této éry. Samopal Thompson byl původně vyvinut v roce 1918 a sloužil v několika konfliktech, včetně druhé světové války. Jeho unikátní design a spolehlivost z něj udělali jednu z nejznámějších a nejuznávanějších zbraní své doby. Celkově lze vzduchový samopal Legends M1A1 hodnotit jako výbornou repliku, která propojuje historický význam s moderními technologiemi. Je to ideální zbraň pro milovníky vojenské historie a sběratele, kteří ocení autenticitu a pečlivé provedení této ikonické zbraně. Energie udávaná výrobcem je do 7,5 joulů, systém pohonu je tedy CO2. Kapacita zásobníků je 30 kuliček. Do zásobníků se vejdou také dvě bombičky 12-gramové CO2. Ústěvá rychlost je až 136 metrů za sekundu. Celková délka je 808 mm, hmotnost 3435 gramů, kategorie zbraně je D. No a typ hlavně, ta je hladká. No a kdybychom chtěli vidět tedy cenu, tak ta se pohybuje něco kolem 8000 korun. Tak pokud chceme nabít tuto zbraň, tak potřebujeme tento krásný dlouhý zásobník. A ten zásobník se samozřejmě musí naplnit jak kuličkami, BB brokama, tak samozřejmě i dvouma bombičkama CO2. A dáme dvě bombičky CO2, 12-gramové. Jednu dáme vpichem dolů a jednu dáme vpichem nahoru. Teď můžeme zašroubovat zpátky závit a hlavně opatrně, musí nám se napíchnout obě dvě bombičky, což znamená, že musíme hodně opatrně, aby jsme neponičili závit a systém CO2.
Tak. Já myslím, že v pořádku. No, nabijeme zbraň a můžeme samozřejmě ji střílet. Teď to neudělám, protože samozřejmě nechci nabíjet zbraň, když nejsem na střelnici. Tak, já už se nacházím na střelnici, takže teď už můžu konečně tento samopal nabít, natáhnout a jdeme střílet. Co si budeme vykládat, je to žrout kuliček, 30 kuliček, jeden zásobník, ojojojoj, ale z druhé stránky, proč ne, když to má člověk jako zábavu, kuličky nejsou drahé, je to celkem v pohodě, takže kdo rád střílí ze samopalu CO2, tak myslím, že ví moc dobře, že si musí pořídit hodně kuliček, jinak by to nemělo cenu. Pojďme vyzkoušet teď full auto. Tak, full auto se přepíná tady. Tak dáme páčku dopředu. A jdu na to. To je úžasný. A kdybyste viděli, co to udělal s tím terčem. Pojďte se na to podívat. Tak, nejprve střelba jednotnou ránou. A půjdeme na střed terče. Já myslím, že je hodně dobrý. A uznávám, že opravdu se s tím dá trefovat jednou ranou celkem aj dost čistě. Takže hodně dobrý. Pojďme vyzkoušet, co udělá full auto, a to na hlavě. Tak. Full auto, terče, hlava, no a já mám nachystanou zbraně, jdeme na to. Co to udělá? Řeknu pravdu, tohle mě hodně baví. Trošku víc strestat ten terč. Jinak musím uznat, že 3 zásobníky na 2 bombičky bez problému. No a teď si na ty 2 bombičky dáme další 3 zásobníky a rozstřelíme tu hlavu úplně. Čtyři zásobníky a u toho čtvrtého ke koncu už bylo cítit, že se to zpomaluje, že teda už tam ta síla a ten tlak není takovej, to znamená, že 4 zásobníky jsou jistota, 5. zásobník by nedával. Ale i tak na 2 bombičky, 4 zásobníky, 30 kuliček, bomba, jako za mě šupa.
Suma sumárum. Za mě bombastický samopal. Výborná kopie Thompsona, mafiánské zbraně, co si budem vykládat. Ten zásobník, prostě 30 kuliček, je prostě akutně ideální, ten prostě já chci. Co se týká dvě bombičky do zásobníku, prima, dobrá myšlenka. Střelba je tam rozhodně další. Co se týká toho, co jsem říkal na začátku, že tato zbraň není moc na přesnou střelbu, beru zpět, je na blízkou vzdálenost na těch 10-15 metrů se dá říct, že trefíte to, co chcete. Bomba. Jako nečekal bych. Čekal bych jako velký rozstřel, něco velkého, ale sami jste viděli na tom trčíku, že ta hlava dostávala hlavně ten střed. Takže jako wow. Samozřejmě při té druhé salvě jsem to trošku snížil. Chtěl jsem jít spíš na tu zbraň, co má na trčíku. Ale myslím, jako, že za mě testy prošla úplně perfektně. A to, že je celokovová, je super. To, že je tady ta náhražka toho dřeva, která je samozřejmě teda jako ale perfektně zpracovaná, tak jako enimino. A za mě za těch 8 táců rozhodně stojí. 8 klacků není tolik za tohleto mít na zdí. A ještě si s tím mít kdykoliv zastřílet na místo samozřejmě určené, tam, kde se může střílet, to znamená na vaší zahradě, kde máte vyznačené místo, že tam budete střílet, tak, aby nebylo nic v okolí a nikoho jste nezranili nebo neohrozili. Já jsem to řekl správně. Děkuju vám za sledování. Díky, že jste tady byli se mnou. A nám zbývá ještě jedno video před novým rokem. Poslední video. Ale protože tohleto video vychází do Vánoc, tak vám přeju všem krásné Vánoce, spoustu dárků. Hlavně se sejdete s tou svojí rodinou a s těmi, co máte rádi, protože to je nejdůležitější. No a užívejte si krásných vánočních časů. A my se uvidíme den před novým rokem. U dalšího střeleckého dne. Ahoj. Inside the Pitchell. V září už začneme pořádně bombit a...